Ježiš, já už jsem hrozně dlouho nenatáčela video. Já vůbec nemám čas. Ale dneska mám čas, pojďme natáčet. Dobrý den, musíte se rychle stavit v práci, máme problém. Ach jo, tak vám to řekne moje nová spolubydlící. Ahoj, já jsem Pušín. Protože Kuromi nemá čas, tak mě povolala, ať tady natáčím. Ale nebojte, ona taky bude natáčet. Ale nejdříve se potřebuji ještě nastěhovat. Já myslím, že dobrý a za chvíli by měla přijít Kuromi. 5 hours later. Doufám, že Pušín nic nevyvedla. Ježíš, Pušín, co si to tady vyváděla? Omlouvám se, když já jsem se chtěla donést všechny moje věci. No tak dobře, stejně tady budeme společně bydlet. A řekla jsi divákům tu novou věc? Jo, řekla. Snad se uvidíme příště.